Takže já vás opět vítám u hraní nějakého Harryho Pottera a tentokrát tu máme ohnivý pohár, což je záležitost, na kterou jsem se vás normálně musel zeptat, tak trochu kvůli sobě, tak trochu kvůli vám, protože nevím, jaké je všeobecné mínění o tomto dílu. Já musím se přiznat, že tento díl považuji absolutně za nejhorší a to i s tím, že beru poslední dva díly, tedy Relikvie smrti část 1 a 2, které podle mě nejsou tak špatné jako tento díl, takže se pravděpodobně, počkej, ne, já nechci žádné ukázky. No, považuji za nejhorší, protože vlastně po prvních třech velmi vyvedených dílech, kde jsme šli vlastně jakoby úrovní nahoru, jo, jednička byla celku pomalá, málo kouzel, ve dvojce jste to měli obohacené ještě o více kartiček, trojka sice měla zase velmi krátkou hrací dobu, ale na druhou stranu byla velice kvalitní a řekl bych ze všech těch tří dílů nejlepší. Čtvrka ale, která byla myslím primárně vyvíjena pro konzole, navázala tím, že vám sebrala Bradavický hrad. Jako takhle, ta hra není v jádru úplně špatná, asi je to hratelné, ale je to strašně odfláknuté a navíc podle mě došlo k tomu, že prostě se to tak nějak udělalo, aby to bylo, vychází film, tak ať vyjde i hra, no, asi tak. A sebrali vám to nejzajímavější, je to, že jste bloumali po Bradavickém hradě a tady máte prostě úrovně. No, já to nebudu protahovat, pustíme se do toho. Upřímně je to první díl, do kterého se mi neúplně chce. Není to tak, že bych k němu měl odpor, protože jsem ho v životě hrál jenom jednou a věřím, že jako mě, pokud mě to bude štvát, tak tu sérii asi i bych ukončil, ale věřím tomu, že když to budu hrát po 10 nebo kolika letech, takže aspoň na ten jeden průchod mě to bavit bude. Takže bych tady u této epizody dal hranici 300 lajků pro pokračování a uděláme to tak i u příštího dílu, protože říkám, pětka je mi jasné, že bude sledovaná a bude vás bavit, protože je to nejlepší díl, ale čtverka, u té jsem si prostě nebyl tak jistý. Nebudu tohle už protahovat, pojďme do hry. Tady je, viděli jste, že vlastně v saveu jsem měl už rozehranou jednu hru, protože jsem si po dlouhé době chtěl vyzkoušet aspoň mechaniku, protože tady v této hře, na rozdíl od všech předchozích, už nepoužíváte myš. Tahle hra je původně stavená na ovladač, jenomže tady v této hře ani nemáte v menu možnost si nějak nabindovat klávesy, takže jsem si to chtěl aspoň vyzkoušet, takže zhruba vím, kterýma klávesama se co dělá, ale stejně s tím budu bojovat. Další změnou je to, že tady by teoreticky mohlo hrát více hráčů najednou, což by sice mohlo být fajn, akorát je to bohužel, ta hra je taková, že to zas tak nevyžaduje. V životě jsem to ani neskoušel. No my si ale zahrajeme za Harryho. Protože je to hlavní postava, to je pochopitelné a jdeme do příběhu. The villagers of Little Hangleton still called it the Riddle House. A teď jsem si uvědomil, že jsem zapomněl zapnout v menu titulky, tak za to se omlouvám, tak první cutscéna bude bez nich, ale já si myslím, že příběh znáte. Perhaps if we were to do it without the boy, my lord. No. Harry Potter is as good as mine. It is decided. Harry Potter and his friends Ron Weasley and Hermione Granger travelled by portkey to the Quidditch World Cup final, where they saw Ireland defeat Bulgaria. Later that night, a gang of Death Eaters, followers of Lord Voldemort, rampaged across the campsite. Arthur Weasley sent Harry, Ron and Hermione back to the portkey. Tak, my se budeme ocitat teďka v táboře, který tak trošičku hoří. A naším úkolem je dostat se k přenášedlu. Wow, tak teď jsme málem umřeli hned na začátku, vlezeme do možností. Tady jedna velmi zajímavá věc. Jediné, co ve hře můžete ovlivňovat, nebo jako zapnout si a vypnout, jsou titulky. Dámy a pánové, titulky a automatické ukládání, jo. To už jde vidět, jak je hra optimalizovaná, jo. Když si, nebo jakože optimalizovaná možná relativně dobře, ale když v ní nemůžete ani nic nastavit, jako reálně fakt nic, tak to je fakt strašné. A nedal jsem náhodou, že titulky mají jít zapnuté? No, tak. A jdeme zpátky do úrovně. No, je to tady tak, že vlastně máme tu, myslím, že 4 kouzla. Jedno je akci, jo, to je myslím tohle. K vám létají fazolky, jo. I každá barva té fazolky něco znamená. Modrá dává tady ten bar dole, který vám pak dává, jakoby, na určitou dobu prostě vaše kouzla jsou silnější. Potom teď přemýšlím, jak to tu je s těma kouzlama, já se teďka nevybavu. Tohle je akce určitě, tohle je určitě nějaké to útočné, nepamatuju si přesně, které tady je vybrané, jestli je to Rictus Sempra, myslím. No a tohle je každopádně akce, jak vidíte, a ještě by tu mělo být Wingardium Leviosa a ještě něco, ale popravdě si teďka nespomínám.
A, máme tady kamaráda. Blátoplas, to teda vůbec Orchideus, no to je zajímavé kouzlíčko. Vidíte, že z něho padají fazolky. Tady ovšem fazolky nejsou tak udělané jako v minulých dílech. Tady jeden druh těch fazolek léčí, jeden druh těch fazolek doplňuje bar a jeden je měna. Myslím, že je to tak. A za tu měnu si tady nekupujete kartičky, nebo respektive kupujete, ale ty kartičky tady mají být jakoby perky. Že vám to přidá třeba životy, což jako v jádru ta myšlenka špatná není, ale prostě ta hra je taková... No uvidíte sami, vidíte, že zatím jsme teda jenom párkrát bojovali. Je to prostě taková jakoby klikačka, bojovka, akční adventura daleko víc, než to bývalo dřív. A ono by to možná nebylo tak špatné, kdyby nebyly některé pasáže v téhle hře, no. Ano, takže C-čkem ještě můžeme zvedat kameň. Já to možná na příště zkusím ještě nastavit, abych mohl hrát na gamepadu, protože to by možná této hře sedělo přece jenom víc. A proč nám nepomůžeš díl, Arture? Ty nám utečeš teďka, jako ty svoje děcka necháš ve štichu. Nejsi moc kamarád. Tak, tady máme modré fazolky, které doplňují ten bar dole, jak jste viděli. Toto ani nevím, co dělá. To léčí? Toto? Nebo co to dělá? Ani nevím. Nevím. Zebral jsem to, takže asi to ani nezjistím. Tak, musíme zabít tady blátoplaza takzvaně. Ani nevím, co by to vlastně podle jako příběhu mělo být. Co to? Zebrali jsme čokoládovou žabku, ta asi se dá použít v případě léčby. Teď nevím, co jsem... Jo... Co, počkej. Počkej, teď jsem se úplně zmátl, já jsem vůbec netušil, že tady jdem čarovat do nějakých jako objektů. To jsem vůbec netušil. Vidíte, že můžeme aktivovat S-kem vlastně tu speciální schopnost. To prostě zvýší veškerou sílu kouzel, ať čarujete či jako cokoliv, no. A můžete taky samozřejmě používat třeba Wingardium Leviosa a nechat vaše jakoby kamarády do toho čarovat, no. Ale ono to většinou není potřeba, stačí spamovat prostě ten jeden spell. Taky se pravděpodobně dozvídáte, jak moc mačkám tlačítka, protože si myslím, že to jde docela dobře slyšet, jak to znám, tu moji mechanickou klávesnici, co? Tak za to se omlouvám, takže zkusíme přejít na ten gamepad, si myslím, že to bude asi lepší, ale nevím, jestli to ta hra stráví, no. To se ještě uvidí. Pomož mě, Arture, hoď to. No, proč nám nepomůžeš, Arture? Nejsi kamarád. Jo, nezdržujte se to, hlavně, že ty nám utečeš. Tak, a ještě by tu ale snad mělo být jedno kouzlo, já jsem si myslel, že jsou tu víc než tři. Nebo fakt, že by tu byly jen tři. Jauweis! Co máme přitáhnout kmena. Jo, aha, na to máme vlastně, máme Wingardium Leviosa a Carper Tractum jedno a to samé kouzlo, jakoby nabindované na stejné klávese. OK, chápu. Tak. Pojď, Hermionko. No tak, holka. Jo, pečky, to můžu sám, aha. Já jsem netušil, že jsou tak silný chlapec. Počkej, do toho to šlo čarovat, ne? Nebo tady se něco stalo předtím, že jsem čaroval u té lampy. Na smrti Yoda čarovat asi nejde. Ten zmizel sám. Tak. Prý skvělé seslání, nevím teda, co to znamená. Dokonalé seslání dokonce. Takže to jsem si asi ještě polepšil. A co jsou tady? Jo, jsou tady. Ježiš, ale vás tady je hoši. Ale já jsem si na vás nechal teda... Tady tohle. Ne, že bych si to pamatoval, že to tady bude potřeba, ale... Au, nechte mě bejt, vy potvory. No. A teď si můžu krásně popřitahovat zpátky všechny fazolky, ale nejsou tu skoro žádné červené, takže nemáme ani životy. A to nevadí, máme 79. Tady se asi nějak dá použít ta žabka čokoládová, bych řekl. Nebo na co by to bylo? Já ani nevím. Dá se to někde zjistit? Tady nedá. Snad se to dozvíme v průběhu hry. Já si to popravdě vůbec nepamatuju. Říkám, tuhle hru jsem naposledy hrál minimálně před 10 lety. Když nebudu počítat teda ten krátký úsek, když jsem si hru zkoušel před natáčením. A to jsem stejně prošel jenom tento level. Tak, ale životy nám to nikdy nechce dát tady. Životy tady z nich nepadají. Všecko je to jenom... Měna to, ale Ron s Hermionou toho taky moc nepozbírali teda, kamoši. Tady jsou červené, tak už jsme si... Jedna fazolka je jeden život, ne dva. Aha.
To taky není moc, jo, pozor, ne, dejte mě pokoj, nezabijte mě. Nazdár, chlapče, co máš plánu teda tady? Jo tak, on nebude čarovat na nás, on bude radši kouzlit tam na někoho 3 km vzadu, dobře, ok, chápu to. Pomožně, Hermiono, Hergot. Umělá inteligence tady asi taky nebude úplně to ideální. Jau, jsem se jebl. O kameň, to mohlo aj bolet víc než některé ty kouzla, bych řekl. No, to vypadá teda. Jdeme k přenášedlu, už je tady. No, a toto je prosím vás ukončení levelu, najednou z nějaké statistiky, které vám nikdo nevysvětlí, rozumíte? Jako tam vám se mají nějak zlepšovat kouzla, jo, ale chápete, že není tady žádný prostě tutoriál, v podstatě nic a najednou jste vržení jako do hry. Takhle divně, a tutoriály myslím až teď po tomto. Dostali jsme karty nějaké, na to se pak můžeme podívat. In welcoming our guests, Overtong Academy of Magic, Proud Sons of Durmstrang. May I introduce Professor Moody, your new Defense Against the Dark Arts teacher. Taky dá se říct krok dozadu oproti minulým dílům, že tady máte prostě cutscény. Jako, nebo takhle, krok dozadu, ono se to tak nedá úplně asi brát, ale prostě v předchozích dílech byly cutscény normálně jakoby animované, prostě, nebo prostě v té 3D grafice, tady máte prostě pár obrázků, jo. Tady máte karty, jo, ty fungují tak nějak, že si musíte nějak odemíkat, nebo co, jak to je. A asi je nemám vůbec odemklé, takže se mě ani nezobrazí tady. Já se na to musím podívat, jak to tady funguje. Zvolte oblast. Vidíte, tady si vybíráte prostě úkoly, jo. A začátkem je první lekce obrany proti černé magii. Takže se do ní asi pustíme. Na to máme dneska ještě času dost. Opět si vezmeme Harryho. A tady by se nám teď měla zobrazit možnost nastavování těch kartiček. Jo, tady to je nějak. Já nevím, jestli se musíte kupovat tady, nebo jak to je. Já nevím, kde se to kupuje. Nevím. Kecal bych, ale vidíte, že si můžete tam zvyšovat prostě vaši energii, účinnost kleteb a nebo akci a tak dále, jo, pokud to máte. Ani u někoho nemám evidentně kartičky, takže nic nebude. Harry, Ron and Hermione met Mad-Eye Moody for an extra defense against the dark arts lesson. Nevím, proč by to ten smrti je dělal, ale OK. This is where you learn how to defend yourselves. Get to it. And remember, constant vigilance. No. How are we going to get over there? Ty jo, ten zní, jak kdyby měl dělat něco úplně šíleného, před ním stojí Kýbl. No, to prostě chápete. Proč sakra tutoriál ve hře je po tom, co musíte projít jeden level, který není zas úplně až tak, ne jako, ne že by byl složitý, ale rozumíte mi prostě. Jako, normálně tam bojujete, normálně tam využíváte úplně všechny kouzla a pak hned v další části se prostě učíte ten zbytek. Jako, já tomu moc nerozumím tady této taktice, ale jdeme dál každopádně, Moody. To neznám, to jsem v životě neviděl, tady ty potvory, vůbec jsem s nima nemusel bojovat, a Hermiona, výborně Hermionko, pozná, že ji na podruhé, ty jsi šikovná. Ojda, jejda, běž pryč ode mě. Zvedneme ho do vzdušidla. A nechcete na něho třeba čarovat nebo něco? Však tomu nic nedělá, když mu na něho neútočíte vy. No super, no, další, Ježíš Maria, no, Hermionko, v klidu, není to zas tak nebezpečné, teď jsme byli mezi smrti jedama chvilku a takhle neřvalas. A že byste mi třeba pomohli, to ne, že, to já to zvládnu sám, děkuju. Tak, máme po něm. Ještě další, jo? Kde se berete? Že v té kleci žádný z vás není, já to dobře vidím. A taky by mě zajímalo, co to trefuju, že z toho padají fazole.
Prostě já někde náhodně začaruju a stama najednou padají fazole. Prostě z čeho? Protože tam není žádná animace toho, že by se nějaká věc třeba otevřela nebo tak. Nebo jsem si nevšiml teda. A oni se budou už spawnovat jako do nekonečna nebo co je? To už je asi osmý nebo kolikátý, co jsem ho tady zabil. Počkej, nemám tady něco udělat specifického? Že říkám, to už je asi osm... Nebo já ho mám zvednout? Ono to fakt po mně chce, abych to udělal? Aha. Však jsem to už předtím udělal. Hergot. Já zkusím zabít blátopla za kamenem. No, to mě asi půjde. Já bych si aj vzal nějaké red beans, ale žádné tu nejsou, víš? Jo, zabil jsem ho. Sice jsem to neviděl, což je škoda. Ale podle mě toto je daleko složitější, než ho normálně takhle... Takhle zabít, jako. Možná je za to víc nějakých těch bodů, no, kdo ví, jak to je, ale... Zvedneme blátopla za teda. No to je fakt, tady když čarujete úplně na random objekty, tak ono tak funguje. Dobře. Dejte mi tohle. No, jo, víte co? Mě už to s váma tady nebaví, já si to trochu urechčím. Můžeme dál, jo? Říkáš, Moody. Tak zkusíme ještě něco očarovat. Třeba z něčeho ještě vyletí fazole. Asi ne. Tak, co tu je na nás dál připraveno? Akcio, to neznám, no. Tak, ani nevím, co to jako je tohleto. Životy to dává, jasně. No, ještě se mě teda zatím v téhle hře nestalo, že by tady něco nebylo, takže byste to nemohli sebrat, ale okej. Nebo ani si nepamatuju, že by tady takové předměty bývaly, ale možná jo, možná zase nebudu kecat, nejsem si úplně jistý. O, nějaká vzácná beletrie, ukaž. Doufám, že je to třeba babička. Aqua Erupto. Umíš říct něco jiného než Wicked? Tak, máme za sebou první úroveň a teď ani nevím, co nás čeká dál. Popravdě si to vůbec nepamatuju, jak to tady je. Orbis, to co to? Kde jsem to vzal, takové kletby? To asi se nějak střídá náhodně, bo já fakt nevím. Only one champion can win the Triwizard Tournament. And that champion must survive three very dangerous times. Your three champions are Victor Krupp, Fleur Delacour, and lastly, Cedric Diggory. Harry Potter. No, dámy a pánové. Čeká nás druhá lekce obrany proti černé magii, pak lekce pošuka Moodyho okolí, bradavic, ježišmarja, tady je věcí. No je. Tak to ještě dneska někam vyrazíme určitě. Určitě tady do obrany proti černé magii, abychom to nějak rozvrhli a v druhém partu se podívali, alespoň si myslím na první úkol, to by bylo tak ideální. Tak, je, nebo ukažte, můžu ještě tady něco teda s těma kartičkama, že bychom se na to nějak podívali, já opravdu vůbec nevím, jak to tu funguje. Folio Universitas, kde se to nakupuje? Zobrazit karty úkolů. Jo, to musíte získat někde, karty tvoru, Harryho karty, no. Sada nepřístupná, a kdy bude přístupná? Tady není nic přístupné. Hermiona co? A však jsem tam nějaké karty získal, ne? Teď jsem to viděl. Tož, ty vole, co to je zase za nápady? Okolí bradavic. Použijte kletbu na detektory černé magie v okolí bradavic. Ježíš, tam jsou takové to hovadiny, jo? Aha. Zaklít všechny lopaty v bylinkářském skleníku. Takové až tady můžete dělat. Použít kletbu na všechny houby v lese, jo? Tak to, jo, takhle to je, jo? Ale jak to máte sakra poznat? Protože
tu vám nikdo nic nepočítá, tohle se si dělá těžko, jako podle mě. No, co máme vlastně, my se nemůžeme vrátit? To když jednou splníte, tak si to nemůžete zopakovat tady v téhle hře, tak to je zvláštní. To bych nečekal. Jdeme do lekce obrany proti černé magii, tady myslím, že bychom se měli setkat se salamandříkama. Jestli si to dobře pamatuju. Ahoj. If you're to survive the Triwizard tournament, I suggest you start collecting Triwizard shields. And remember, constant vigilance. Dobře, dobře, já si klidně nazbírám nějaké ty turnajové štíty, mně je to úplně jedno. Ale teďka, to já jsem si ani jako, rozumíte, to vám, to nedělá ani žádnou animaci, vy do toho můžete čarovat jak blázni a vám to prostě ani neřekne, že něco jako děláte. To divné prostě. No já vím, v klidu, mám žabu, to mě zajímá víc. Zase tady můžu naplnit všechny ty bary, nazbírat miliony. Už tam není nic, jo, a tady v tomto něco je ještě furt. Protože tady to člověk fakt nepozná, jako rozumíte, já čaruju do tohoto, toto dává zas ty fazole. To najednou zase, však do tohoto jsem čaroval před pár minutama. Nebo ne? A já za to nemůžu, že tady schováváš tolik fazolí. Víš, jak dlouho klidně to dá práce. Aqua Eracto teďka náhodou, to budeme dělat čím? To si nějak nevybavuju. Ježiš, toho tady ale je strašně moc těch fazolí. To tady toho nazbíráte jako hodně velké množství. Čím se to dělá? C-čkem? Aha. To jsi rád, že jsi mě pochválil. Toho si vážím. Ještě tu je jeden asi, teda tím pádem ohýnek. Ještě jdeme kouzlit na tady tuto stranu. Na farmy ty fazole. Tak zelené taky nejsou měna. Ne, jsou měna. Jsou měna. Zelené jsou taky měna. Tady na té, tady něco bude určitě taky, no jistě. Ale fakt, jako to je docela jako takové nevýhodné, když nevidíte, že vlastně něco děláte. Jau. Proč to vlastně nedělám takhle? Dobré, že to můžete aspoň držet a ústavičně dělat jakože to kouzlo. Že nemusíte... Že stačí prostě pohybem jakože myšky si přepnout, kam čarujete. Jako asi ono nemá smysl si ten bar moc šetřit, když to vidím, kolik je tady fazolek v všech těch částech. Tady asi už bude salamandřík, co? Nebo ještě ne? Až další místnosti, že by? Počkej, ještě zkusíme tady na něco zakouzlit. Tady toto vypadá ještě neokouzleně, tady tato strana. A asi ne, asi už jsem to tady všechno udělal. A tak ne. Proč lezeš do toho ty? No a su, když on vleze do toho. To jsem si všiml pozdě, že to tam ten rožd je. A jak aspoň jsou v něm životy, tak je to v klidu, můžem dál. A zase očarujeme milion věcí. A i toto jde na zemi? Ne. To na zemi zase nejde. O, oh, salamandříci. Výborně, slečno Grangerova, vy jste tak inteligentní děvče. To by jeden nevěřil. A je po něm. Ano, já vám věřím, pane Moody. Já se o něho postarám. Tak, až už vlastně není ohnivý, tak do něho můžete čarovat a tak se ho zbavíte. Au, on mě ale trefil ten druhý. Tak, nazbíráme fazole, tady si vezmu životy, tady někde zbyly. Nebo ne? Jo, tady. Výborně. Tak, tady na tebe dáme trochu bodinky. Tak, a je po něm. Proč ho to nezabije hned? Jo, ještě do něho musí jít jedna rána, když je z něho králíček. Tak, toto si pobereme a jdeme zkusit ještě vyštrachat tady nějaké fazolky. Rone Hermione, vy to vůbec nezbíráte, vy jste velice nepoctiví sběratelé. To by vás nepochválili.
Na rozdíl od trojky tady taky navíc nejsou žádné upomínky, nebo jakoby nic, čeho byste si mohli šnout další díle. Tam jsem říkal, že jsou třeba obrazy stejné ve trojce, tady žádné myslím takové nejsou. A dost tady toho bylo ještě, dobře, že jsem, kyblíky, na ty nezapomínat, v nich je vždycky něco schované. Tak, tady v tomto taky, už mám skoro 500. To by bylo v minulém díle dost. Za to by se dalo už něco pořídit. No, nebudu se tady už zdržovat. Jdeme dál. Jdeme na dalšího salamandra. O, kde to jsem? Na toto se dá čarovat, na ty. Tady si můžu přivolat odměny stama, jo? To je fajn, ale teď je mi to k ničemu celkem. Nenajdem tu něco? Není tu něco schované? Třeba tady. A na ty chrliče fakt nejde čarovat? To bych čekal, že půjde. Tak asi ne. Nebo něčím jiným? Asi ne. Tak co je tady? Tady je oheň, já jsi to viděl. Jde ji úplně vypnout nebo jenom zastavíte? Asi nejde vypnout. A jde, jsou dovozní fazolky, to mě zajímalo. To, ten zbytek je mě byl celkem jedno, jestli to jde vypnout, ale chtěl jsem, jestli jsou dovozní fazole. Tak, šup s tebou pryč. S tebou taky. Tak a tady určitě už budou salamandříci, no jistě. Tak. A však jsem dal Salamander Fire, jsem na něho čaroval dostatečně dlouho na to, aby zmizel, podle mě teda. Pojď na Salamandří Fire. Pojď. Dobře. To je myslím to kouzlo, to jsme se, nepamatuju si jak se jmenovalo, teď si nespomenu. Ale to se učila Hermiona vlastně ovládat ty králíky. A ne vlastně přeměňovat, to se přeměňovalo ze soch, to nebylo takhle, to bylo jiné kouzlo. Co teďka se síláme na toho Salamandříka. Takže na to asi stačí zakouzlit a pak to hned zmizí, nebo nevím. Počkej, jak jsem to zmáčkl, no. Ježíš Maria, ale oni když tady nebyli celou dobu ti dva, oni prostě někam šli. A mě mezi tím ten salamandr normálně zabije. Ne, co dělajte vy? Já mám 13 životů, hoši, to není dobré. Pojď, uhaz se, dělej. Výborně. Umři. Ne. To není dobré. Jo, počkej, na tohle jsou ty žáby, takhle to funguje, tak to je dobré. Já jsem myslel, že mě to zabije, tak je to fajn. Tak, na tohle jsou žáby, tak už víme. Tak. Tak, teď musíme se zbavit ohňu. Nebo vlastně stačí tady toho jednoho. Pojďte mě pomoct, nečumte na mě. No a Hermiono. No. Ty vole, s váma je práce s malýma děckama, to je hrozné. Aspoň pár fazolí z toho bylo. A tak to uhaste, když chcete, ale abych potřeboval tady helfa. Ronalde, ty hňupe. Pojď nám pomoct, my to nedáme sami. Nebo možná dáme časem jako, ale tož... Dobrá žába teď, to se bude hodit, protože tady určitě budou zase další salamandříci, hodní a milí, přítulní. Jak ne, však nemůže nic, tak neotravuj, nerozumíš tomu. Co se to s ním stalo, s tím salamandrem?
to se nám jak povedlo. Jau! Neboj se, my sebou pohnem, ty, nekecej nám do toho hlavně. Já bych to aj jako něco s tím... Nebo počkej, tady jsme něco ještě neudělali, tady ještě oheň, joha! Tak to jo. Jo, co? Mě to ubralo životu, ty vole. A to si nemohl říct předtím, když jsem na ní čekal, když jsem na ní čekal tak půl hodiny tam předtím. Umři. Králík, pryč a je to. Jdu si prošti, dík. Vezmu si aj životy s dovolením teda. Nevím, jestli tady už asi bude konec. Pěkný štít všem. Tak, máme zpřístupněné okolí, však jsem to seslal, no kombinované, aha. Vyšší úroveň něčeho jsem dostal. Opět. Nevím, co to znamená, ale děkuji. To je fajn, že tolik kouzel děláte vlastně jenom jedním tlačítkem. Udělené karty super, ale nedají se koupit, nebo nepochopil jsem jak, tak nevím. Nevím, jestli z toho mám jít až takovou radost teda. Tak, dokončeno, nepřístupné. Ještě jeden štít v okolí Bradavic. No, tak se ještě podíváme si do okolí Bradavic v této epizodě. Naposledy. Toto první díl může být klidně asi dlouhý, to myslím, že třeba může být i poslední, tak bude, když vás to prostě bavit nebude, tak v té hře pokračovat nebudeme. Ale není to zas taková hrůza, jako zatím mě to docela baví. Máme pozbírat 10 miništítů, teď jsem jeden evidentně sebral, ani jsem si nevšiml. Nevím, jestli musím sebrat úplně všechny, ale řekl bych, že asi ano. Že to máme asi v popisu práce. Já to nahážu pryč, mě to tady zavazí, nebo mám si to tu nechat, má to nějaký význam. Ale tudy jdu asi dál. Nebo respektive, jak jsem říkal, že tady není ten průzkum té školy. No on je, jakoby v těchto levelech, jo, jako prostě máte nějaké místo, na kterém budete, jo, tohle je prostě okolí Bradavic. A budete pobíhat tady v okolí Bradavic a budete se snažit pozbírat štíty, což je sice v podstatě jako suplování těch minulých levelů, nebo jako prostě co bývaly vlastně lekce školní. Jo, jo, takhle to je, tady to je. Ty detektory černé magie, já jsem si myslel, že to jsou ty, jako ty věci v okolích těch místností, na které jsem čaroval a nedělali nic. Co tady můžu? Tady bude určitě nějaký ten, jo, tady se můžu dostat, jasně. Takže, aj, nelez tam. Budeme čarovat. Jebněmeš to sem. Proč na to lezeš? Pojďte. Ježíš, proč? Toto je s něma jako složité se domluvit s těma jako kamarádama našima, protože oni než něco udělají. Ne, no, nevadí. To nevadí, že to spadlo, protože stejně tam musíme dostat ještě tenhle jeden. Auweis. Uni. Proč do toho lezu vlastně? Proč si nestoupnu sem? Proč tam jdu tak idiotsky? Proč tam lež tak idiotsky i ty? Musím asi počkat, až to vystoupá do výšky. To je hrozné, proč se ta postava hýbe jenom tak prostě, když čarujete. To je jako, to už si pamatuju, proč jsem tuhle hru neměl rád, jo. Tady tyhle věci jsou tady jako otravné jako svině. Jak se tam leze? Sami lezou, aha. Až se rozhodnou, tak se leze. Ale našli jsme jednu dračí sošku, což se nám projevilo na tom, že jsme něco dokázali. A máme tu štít. Hej, počkej, what the fuck? Tady to jako funguje tak, že mě to, že se beru štít a je konec levelu? Cože? Nebo co se to stalo? Nebo mě to vrátí zpátky? Cože? Já jsem zmaten.
Hej, VTF lidi? Co se to sakra děje? Co se to stalo? Jo takhle, tady jste museli sebrat nějaký počet štítů, vám to otevřelo další oblast a tak, a jo takhle to je. Že bychom se ještě, no ne, ne, do zapovězeného lesa půjdeme příště, protože už se nám zpřístupnil dráček. Takže já doufám, že se vám dnešní video líbilo, pokud ano, tak budu rád, když tady zanecháte like a doufám, že se uvidíme i u příští epizody. Jak říkám, 300 lajků pro další díl by bylo super. A taky budu rád, když byste zvážili možnost tlačítka připojit se, který můžete přímo podpořit tento kanál. A pokud se to už udělali, tak teď právě budete moci vidět svoje jméno na obrazovce. No.